Je to další zdařená investiční akce, kterou se může město pochlubit. Myslím si, že tady tento prostor před zimním stadionem to opravdu potřeboval, protože frekvence lidí i cyklistů je tady obrovská. Je to jedno z takových hlavních center, kde se lidé potkávají, kde komunikují a skutečně už oprava byla naprosto nezbytná. Takže děkuji firmě Sovis, která se, jak se zdá, zhostila toho úkolu naprosto perfektně. Vznikl nám opravdu krásný prostor. Myslím si, že ho využijí i naši hokejisté, respektive fanoušci, při nějakých mimořádných příležitostech, kdy budou mít kde se sejít při hokejovém utkání, při mistrovství světa, při veřejné produkci a podobně. Úpravu tohoto prostoru vidíte, to znamená, parter města získal zcela novou dimenzi, zcela nové hodnoty, jak počtem, řeknu, stojanů na kola, tak řeknu propojením cyklostezky přes Orlici a přes řeku Labe. A byly tady instalovány čítače, jeden čítač směrem na lávku přes Orlici, druhý čítač směrem k Hučáku s tím, že bude sčítat cestující, tedy na kole a pěší. A my získáme nějakou statistiku, jaký pohyb osob tady funguje. Dále se tedy zlepšil výrazně vstup do hokejové haly, kde vidíte lavičky, upravené partery. Já si myslím, že ta úprava je výborná. Tuto trasu mám moc ráda, vždycky jsem po ní jezdila a těším se, až ji si projedu opětovně.